Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video a vítám vás na Třineckém městském stadioně. Je to nějakých 20 něco dní, co jsem naposledy běhal 2-kilometrovou trasu a bylo to v Karlových Varech, kde jsem zaběhl, jestli se nepletu, 18.37 čas, což je úžasný. A já si nemyslím, že to dneska zvládnu, protože máme 24. srpna, 8 hodin ráno, já jsem opět ponoční a jdu si zaběhat, ještě předtím, než se nějak nasnídám. No a máme 24 stupňů Celsia, jo, tamhle vzadu na té tabuli, možná to za chvíli naskočí, tak to uvidíte. No a můj cíl je pořád udržet se pod 24 minutama a ideálně mít tolik síly, abych zvládl ještě třetí nebo dokonce čtvrtý kilometr. Tak uvidíme, jak to bude, jestli prostě to zvládnu. Jako 2 kilometry jsou limit, jasný. To jako nemá cenu se bavit o tom, že by to bylo méně než ty 2 kilometry. Jo? No a uvidíme. Každopádně, vzhledem tomu, že hodně z vás dokonce i osobně v mailu nebo v chatu mi napsalo, že se jim líbily ty vstupy po těch 0,5 kilometrech, tak jak jsem to dělal v těch Karlových Varech, tak prostě takhle vezmu mobil do ruky, jako ho držím teď, jo, nemám tady nějakou selfie tyč. No a zaběhu prostě se vám vždycky ozvu při nějakým tom 0,5, 1, 1,5 a tak dále, nebo po 300 metrech, prostě jak se mi bude chtít a jak to budu zvládat, jo, abyste viděli průběžně, jak se to posouvá a jestli to jde k lepšímu. Teplota tam nenaskočila, nemůžete to vidět, no a já už vyrážím. Tak jo, takže prvních 500 metrů, 4,52, což jako není zas tak špatný. A jako kdyby se podařilo na 4,5, tak by to znamenalo 18 minut, což by v praxi znamenalo, že bych to zase kousek posunul, takže uvidíme, no. Jako, vzhledem tomu, že už je 25, tak reálně nevěřím, že se to podaří. Ale zkusíme. Tak jo, 1 kilometr a 9.31. Takže posun tam je k lepšímu. Jako ne, že bych teď machroval, že běhám, já to vždycky dělám tak, že rovinku běžím a tady tu zatáčku jdu, jo, takže to střídám. 25, vidíte? Ha, možná jste to neviděli. Každopádně 9,5 rovná se 19 minut. Jako, jestli to tempo udržím nebo zlepším, bude to fakt super. Tak, pokračujeme. Tak jo, 1,5 kilometru, 13,15. Super, jsem mega nejvíc spokojený. Jako, nemyslím si, že to tempo udržím a že rekord padne. Protože už je 26 stupňů a je poznat, že 20 dní jsem neběžel. Zadýchávám se jak hrom, ale srdce skoro nebuší. Což je super. A přede mnou je posledních 400, asi tak 50 metrů. Tak jo, 17.25. Takže zase jsem to posunul. Což znamená, že přestože netrénuju, přestože nehubnu, tak moje kondice se zlepšuje, protože v necelých 27 stupních ponoční před snídaní, kdy jsem nespal, jsem to dal za 17.25. Takže jsem to zase posunul o minutu. Takže lidi, neříkejte, že něco nejde. Nic není nemožný tomu, kdo věří. Když tady 40-letý invalida
měsíc nebo dva před operací srdce. To dokázal dát za tenhle ten čas, který je zhruba poloviční oproti tomu, co byly moje první časy. Tak, co dokážete vy? Cokoliv, pokud budete věřit. Ale víra bez skutku je mrtvá. Vy musíte vykročit a nebát se pádu. Když se podíváte, tak ten předchozí, ne minule ve Varech, ale minule, co jsem byl tady, tak jsem prostě neposunul hranici vůbec. Ani trochu. A co? Vzal jsem to? Ne, nevzdal. Nevykašlal jsem se na to. A teď si dávám ještě takový jedno odpočinkový kolečko. Už mimo čas. Jen tak pro mě, abych věděl, že to ještě jednou projdu. Jo? Jinak tady kluci sportujou. Jo, profíci. Tady mám pití, abych se měl čeho napít. Což se nenapiju, když držím telefon v ruce, viď? To byl bej nápad. Jo? Takže... Hele, předveďte se někdo. Tohle je výzva pro všechny třinečáky. Za kolik vy zdraví, nikoliv invalidé, ale zdraví lidé, to slunko je hrozný, dáte 2 kilometry. Jo? Já za 16,5 minuty. Co vy? Dáte to aspoň za polovinu? Nevím, zkuste to. Každopádně děkuju vám za vaše obyčejné minuty. Za ten čas, který jste strávili u tohohle videa. Děkuju vám, pokud dáte nějaký like, budu jenom rád. A sdílejte to, ať ostatní vidí, že všechno se dá. A je potřeba jít krouček po krůčku. Napřed ten první krok, druhý, třetí. A nedívat se až tamhle někam dozadu. Ale tady, tady, pár kroků před sebe. A ty kroky posouvat. No a pokud dáváte dislike, jakože takhle, OK, máte na to právo, ale v tom případě dejte kritický komentář a ukažte mi, co dělám blbě, abych to mohl zlepšit. Takže ještě jednou díky za vaše obyčejné minuty a sportujte.